Ahoj, já jsem Káťa a vítám vás u dalšího videa a dneska to bude video o věcech, které bojují za přirozenou krásu, bez kterých si už teďka nemůžu představit žádný svůj den. Jako první tady mám překvapivě nekosmetickou věc, která je ale velmi důležitá pro udržení mladistvého vzhledu. A jedná se o věc na spaní. Jedná se o anatomický ergonomický polštář od Sleep and Glow, který byl vyvinut tak, aby svým tvarem předcházel zhoršování vrásek na obličeji, otokům a také podporuje zdravou polohu páteře. A jistě jste už zvědaví, co se ukrývá uvnitř krabice. Jedná se o produkt za mě opravdu vysoké kvality, jsem strašně příjemně překvapená a ten polštář v reálu vypadá teda takto. V tuto chvíli má polštář na sobě už i ochranný obal, který má vzadu skrytý zip, a tak si ho celý rozebereme. Základ toho polštáře vzdáleně připomíná písmenko H a je to z toho důvodu, že ten polštář je navržený nejenom na spaní na zádech, ale také speciálně na spaní na boku, což může být pro pleť trošku větší zátěž, než bychom čekali, protože si ty tváře, zejména mě, do toho polštáře hodně mačkají. V tom času, když takhle člověk spí na boku, nebo nedej bože na břiše každý den, tak to může způsobovat ochabnutí toho vaziva, případně už i vrásky. V případě si tak člověk může omezovat tok lymfy, že pak zůstává oteklý, anebo může třeba trpět i na bolesti hlavy. Ale díky tomuto polštáři, na které může člověk spát zdravě na zádech, to je prý ta nejzdravější poloha, tak může spát zdravě i na boku, což dělá z tohoto polštáře od Sleep and Glow naprostý unikát na trhu. A potom, kdo má rád, stejně jako já, hodně pod hlavou, tak je tam ještě navíc minimálně centimetrová podložka, kterou si můžete regulovat výšku toho polštáře, takže já jsem ji samozřejmě ráda použila a využila a hodně mě na tom baví, že ani nešetřili s tou látkou na ten potah, protože ta látka je nejenom pružná, ale také je dostatek, takže se perfektně obléká ten polštář, není to jak levné froté na matraci, které takhle nevychází, takže tady Sleep and Glow to s náma myslelo pouze a jenom dobře. Navíc je teď výjimečně jednou za rok sleva na Black Friday 15%, takže neváhejte, když tak si počíst pod videem, dám vám tam nějaký ten článek, nějaký ten odkaz, abyste viděli, že nemluvím jenom, abych něco říkala a že nejen moje tvrzení, ale také tvrzení výrobce mají odbornou podporu. Tak a můžeme jít dál na kosmetiku a moc dobře vím, že milujete dekorativní kosmetiku, protože je taková hodně koukavá. Já osobně miluji víc tu péči, ale co bych pro vás neudělala? Protože jedna úžasná slečna, která také působila na YouTube, se dala dohromady se značkou Gabriela Salvet a vytvořila vlastní limitovanou edici. A já jsem tak nějak neodolala a potřebovala jsem vlastně ten projekt taky trošku podpořit, takže jsem si taky jednu věc koupila a jedná se o rozjasňující paletku od Veroniky Biasiol. Jak můžete vidět, obsahuje dvě pánvičky s dvěma odlišnými rozjasňujícími produkty. První produkt je zcela matný rozjasňující pudr, který se hodí hlavně na místa, která chcete vytáhnout, a to jsou místa pod očima, a nebo také třeba brada, nebo to může být T-zóna, jakože takhle čelo. Pak je tady klasika rozjasňovač, který je úplně nádherný. Asi to už nebude moc poznat, ale dovolila by jsem si tento bronzer srovnat s rozjasňovačem Dandelion Twinkle od Benefitu, který jsem úplně celý spotřebovala, protože ten rozjasňovač na pleti vypadal jenom mám dobrý světlo a tenhle ten je mu dost podobný. A co se týká mého hodnocení, tak já jsem nadšená, já si myslím, že můj obličej přesně tohle to potřebuje, protože musím ho definovat sama, než by se definoval sám. Myslím si, že mi rozumíte a taky mám hroznou radost z toho, že jsem prostě ten její projekt podpořila. A kdybyste konkrétně nad touhletou rozjasňující paletkou uvažovali, já dávám 10 z 10. A v tom blogerském modu zůstaneme. Určitě to všichni už víte, že jsem utrpěla nemalou ztrátu vlasů po jedné nemoci a tak se od té doby snažím těm vlasům dopřávat o něco navíc, aby se mi ty vlasy vrátily, protože jsem měla fakt ráda. A tak nejen mé pozornosti neutekla letošní kampaň na Plantur. A já osobně jsem šla konkrétně do setu pro blond vlasy s tím, že třeba objevím ten
nejlepší silver šampon na trhu a měla jsem to štěstí, že jsem k němu získala i ten balzám na vlasy zadarmo, což mě rozhodně přesvědčilo ke koupi. Dohromady toto duo stálo v uvozovkách jenom 299 korun, což je původní cena jenom toho šamponu. Takže jsem s radostí zakoupila a můžu vám teda slíbit, že to je silver šampon, jaký jsem ještě neměla a jaký svět neviděl, protože ten šampon je sice fialový, ale mě ty vlasy vůbec netonuje a stalo se mi to poprvé v životě, že ten silver šampon po dvou umytích, když bych u jiných silver šamponů klidně z drogerie měla ty vlasy už úplně fialový, šedý a modrý, tak tady je mám žlutý. Heč, a tím jsem si pro dnešek vymlátila negativní munici, protože teďka už budu pět jenom chvalospěvy, protože ten šampon už žádné jiné mínus nemá a z těch plusů, kterých je mnohem víc, bych chtěla vypíchnout skvělé balení, úžasně se mi to z něho dávkuje, naprosto perfektně mi je moje vlasy, stačí ho velmi malé množství a když jsem třeba musela v minulosti si ty vlasy umýt třikrát, jako hodně špinavé, hodně stylingu, hodně teda jako dnů neumyté, tak tady skutečně stačí jenom malé množství a umýt dvakrát a ty vlasy jsou úplně čistý. A tak já jsem před měsícem pozorovala menší ztrátu vlasů a to mě trošku vyděsilo, protože nevím, co se v září stalo, krom toho, že jsem teda přestala brát vitamíny, tak normálně ty zářijové vlasy mi donedávna ještě jako padaly a teďka už zase nepadají. Já jsem teda zase zpátky naseděla vitamíny, to jako se přiznám, ale mám pocit, že i ten plantur je dobrá věc, jak ty vlasy podpořit. Pak tady mám ještě ten balzám na vlasy, který byl v tom šamponu zdarma, kromě vůně, kterou jsem zapomněla zmínit i u toho šamponu. Nádherně to voní. Opravdu luxus, dokonalost, nádhera, pečuje jako takový lehčí kondicionér, takže na střídačku ho ráda používám, protože věcí na vlasy není nikdy dost. Tak bych se vám tady chtěla trošku napráskat, protože já se před Vánoci snažím spotřebovávat co nejvíc kosmetiky a jsem na sebe v tomhle ohledu docela hrdá, protože ty věci by se prostě zkazily a nikdy by na ně nedošla řada a přijde mi to škoda. A tak samozřejmě mému šetrnému hledáčku neunikla ani baterie Midel od Nivea, na která jsem dělala loni v létě reklamu. A proč jsem říkala, že se jdu napráskat, tak v té době jsem neměla tolik času, abych to otestovala tak, jako to mám otestované po roce. Já jsem jich jako měla hodně, teďka už tady mám v krabičce naštěstí poslední a předposlední už používám a mám ho v této doze. A chci vám opět po roce tenhle ten Nivea Magic Bar doporučit. Už to není spolupráce, prostě spotřebovám zásoby. A nejsem potřeba ten růžový Magic Bar, pak ten zelený a pak jsem si řekla, že si dopřeju tenhle ten s aktivním uhlím, na který jsem se vlastně těšila od začátku. A pane bože, to je nejlepší věc na mytí obličeje. Má to v sobě pár částeček, stačí to strašně málo. Umejete si s tím obličej raz, dva. Když na ten Magic Bar máte takhle dozičku, tak se vám to nikde neválí ve vodě. Takže to je nejenom připravené k použití, ale taky třeba i ready to go. Bez nadsázky, mi jeden Magic Bar vydrží na mytí obličeje dvakrát denně, ráno a večer, 3 měsíce. A to z něj dělá na plné čáře nejvýkonnější a nejpraktičtější věc, kterou já jsem kdy na obličeji měla, protože takový ty gelíky na obličeji mě vždycky vydržely tak maximálně měsíc, možná 5 týdnů, když to ten Nivea Magic Bar ten drží, protože je strašně moc koncentrovaný a stačí opravdu velmi málo. Takže kdybyste nad nima uvažovali, doporučuji tady ten černý, jestli můžu, pak by se chtěla vrátit rychle ještě k dekorativní kosmetice a to konkrétně k naprostému základu make-up taštičky. A za ten považuji řasenky a měla jsem velké štěstí, že jsem obdržela novinku od Benefitu pro letošní sezónu mezi řasenkami. A jedná se o řasenku Funfest. Jak můžete vidět, má nádherný obal. Ty spirálky nenechají jedno oko pochybovat o tom, že se opravdu snažili vytvořit nádherný obal, který na první pohled zaujme. A v každém případě ten obal není na té řasence to nejlepší. Nejlepší je samozřejmě obsah. A v tuto chvíli si netroufám tvrdit, jestli to je složením nebo kartáčkem, nebo kombinací obojího, ale ta řasenka je snad nejlepší, kterou jsem kdy v životě měla. Dokonce
při použití této řasenky mi přijde i zbytečné slepit řasy, což se mi u řasenky snad ještě nestalo, že by byla v mém případě srovnatelná s řasami. A kdykoliv se s tou řasenkou namaluju, tak mám prostě hezčí den, protože vím, že ty řasy jsou krásný. A na závěr tohoto videa bych se chtěla trošku pochlubit tím, co jsem dostala od švagrové mého nejlepšího kamaráda k svátku. A to teda dost předčasně, ale mám z toho strašně velkou radost. Ty věci mám chvilku, takže ještě úplně nevím, jaký bude nad nima do budoucna verdikt, ale na první dobrou jsem z nich naprosto nadšená, protože se jedná o věci od Glam Glow a pravděpodobně mám to štěstí, že jsem ty produkty dostala. Díky tomu jsem si postěžovala na stories na Instagramu, že Glam Glow příliš často mění svůj sortiment a že ty věci, které člověk miluje, si už nemůže pak třeba sehnat a koupit a musím uznat, že kdykoliv cokoliv od nich použiju, tak se cítím strašně hvězdně. To je prostě k nezaplacení. Jako první bych vám chtěla ukázat tuhle tu ikonickou masku od Glam Glow, která se jmenuje Bubble Sheet a je na principu toho, že si dáte plátínko na obličej a na něm se začnou dělat bublinky během toho, co ta maska bude hloubkově čistit moji pleť. Myslím si, že to bude vizuálně zajímavé, takže to natočím na TikTok, takže pokud jste jeho uživateli, tak můžete se těšit. Pak tady mám od Glam Glow strašně moc koukavou záležitost. Jak už jste ode mě dneska toto přirovnání slyšeli, má nejenom hezký obal, ale ještě mnohem lepší obsah. A jedná se opět o bublinkovou masku Instamatte, která svou barvou vůbec neodpovídá obalu. Uvnitř je ta maska fialová a za 60 sekund, během kterých vám čistí obličej, tak krásně nabublinkuje nebo začne se na ní tvořit pěna, takže na to se taky strašně moc těším. Tak to mám nejmenší produkt, který ale velký svým obsahem a svou duší. Protože se jedná o masku na obličej, která je v tady tom nádherném metalickém balení. Je to maska, která dělá mechanický i enzymatický peeling a dokonce na ní napsané, že pokud chci vidět velké účinky a velký efekt, tak mám použít 3 dny za sebou a pak používat jednou týdně. Takže mě asi chápete, že z toho jsem naprosto unešená, protože tohle je přesně moje. Tyhle ty věci, které dělají velké věci, miluju. A ještě vám pak určitě dám nějaký feedback, jak jsem byla spokojená. A pak tady mám naopak 2 největší produkty. Mám tady velikánskou masku na obličej, kterou zatím nebudu otvírat, protože mám ještě ty ostatní masky, tak aby se jí něco nestalo, tak ji dám do ledničky, ale jsem za ní strašně moc vděčná, protože jsem rozšířila péči o svůj obličej, ještě o krk a dekolt a dopřávám jim stejnou péči a lásku jako svému obličej, takže mít takhle velkou masku je naprosto úžasný. A pak tady mám krém, který já budu používat na den, protože se jedná o hydratační krém, který není na olejové bázi a tak nebude zbytečně zmašťovat moji pleť pod make-upem. A dokonce si dovolím prohlásit, že díky obsahu těch silikonů bude dělat nádherný podklad pro mou pleť. Příjemně mě překvapila parfumace, která je u Glam Glow vždycky skvělá. A z tohoto krému cítím trošku lékorky, což mě je velmi sympatická vůně. A jsem strašně moc z toho krému nadšena, protože Glam Glow je dělá velikánský, takhle 50 ml. A to vám prostě vydrží tak dlouho, pak když dojde, tak jsem z toho taková smutná, tak jsem nadšená, že mám. To by bylo vše, já vám moc děkuju, že jste si dívali až do konce. Napište mi prosím, který produkt vás dneska zaujal nejvíc, a nebo jaký produkt, který vás zaujal nejvíc, jste potkali v drogérii a také si ho i třeba dopřáli. Moc vám děkuju, že jste si dívali až do konce, budu se na vás těšit u dalšího videa a zatím se mějte krásně a čau.